Čau, ty sleduješ Foodshop, moje jméno je Dom, já tě vítám u novýho Whiteboxu, tentokrát netradičně z naší prodejny ve Vnitrobloku. V dnešním Whiteboxu, jak už jste se mohli všimnout asi v intru, si něco povíme o siluetě Nightjogger od Adidas Originals, což je žhavá novinka roku 2019. Nějaký colorways už vycházely, avšak v den, kdy my to natáčíme, tak vlastně tady ve Vnitrobloku je obrovský event právě k tady tý colorway, která za mě se líbí asi nejvíc těch, co vyšla zatím, ale pojďme se kouknout teda na botu samotnou. Co musím na botě vypíchnout, je to, že má celou boostovou podrážku. Boost, nejpohodlnější technologie tenisková, aspoň teda za mě. Další, co na tenisce si můžeme všimnout, je, že ona vlastně vychází ze starší siluety, můžeme tam vidět nějaký retro prvky, jako například třeba ten mesh na toeboxu, broušenou kůži, která se hodně dřív používala. A další věc, která je dost populární a objevila se na té tenisce, je takový deconstructed look, bych řekl, že je to vlastně na sebe dělaný jakoby vrstvama, jsou tady přiznaný všechny ty nítě a tak dále, aby to mělo takový ten prostě správný raw look, pak dál třeba jazyk, že je takový nahrubo, fakt ta pěna jenom odstřihlá, vypadá to strašně dobře. Konkrétně na téhle colorway můžeme vidět, že kombinuje tady šedivou, černou a kontrastní takovou oranžovou, až takovou svítivě červenou bych to nazval, nějaký detaily nítě a tak dále. A další věc, která je na tenisce určitě na první pohled neodolatelná, jsou reflektivní prvky, které se nacházejí skoro všude, různě po botě, paté celá reflektivní. Tudíž, když půjdeš v noci, zasvítí na tebe nějaký světlo, tak nejenom, že tě nic nepřejede, ale zároveň se ti i každý všimne a dost možná se tě bude ptát, co to máš na noze. Mimo to vše, Adidas týhle tenisce připravil i skvělou kampaň, kde bylo takový video a vlastně dávalo to najevo, že v sobě máš probudit takový toho nočního tvora. I my sami jsme k tomu natáčeli video, skvěle nás to bavilo. A každý, kdo tu tenisku měl na sobě, říkal, že je strašně pohodlná. Já jsem ji ještě neskoušel popravdě, ale už se moc těším, až si ji vyzkouším. Takže to bylo všechno o Adidas Nightjogger. Já doufám, že jsi něco dozvěděl. Ty nejzásadnější informace si myslím, že jsme obsáhli v tomhle videu. Kdyby jsi chtěl Nightjoggery koupit, v popisku videa budeš mít určitě odkaz na všechny colorways, které se nachází na našem e-shopu. A uvidíme se příště.